5 demencí o chlapu. Slyšeli jsme se tu, aby jsme si pověděli 5 faktů o klucích nebo o mužích. Jsou to idioti, První věc, co uchyláci. na nich vůbec nechápu, je, že půl šampónu se na sebe nakydlají a pak to stmlí po celém baráku. To já taky. Ale u tebe je to normální. Dobré, mám dlouhý vlasy, no. Druhá věc je ta, že baví je, že při každé příležitosti a při každé schůzce s dívkou Jí musí ošahávat. přesně. A to je právě ta jejich romance, jak vy říkáte. Pro nás je to uchylárna, ale to je jedno. Mají, nosí kalhoty, pak dole, jako kdyby vypadaly, že se do těch kalhot naprosto podělali. Čtyřka je věc, že nefintí si vlásky a potom, když je někdo rozčeše nějaká holka, tak si říkáš, co děláš? A potom si s ní chci jenom užít a tak blablabla. 5. Poslední fakt je, jde nahoru. 5. Fakt to je, že nenávidí, když holka říká lež a že říká, že třeba to by ty kalhoty strašně mě sluší, ty se mi nelíbíš. A kluci v tomhle jsou moc dobří. Že neumí říkat pravdu, neumí ocenit dámu a nic. To je pravda. A právě si bacha dám, jestli budete mít nějakého puberťáka, tak já ho setřískám nahromady. Ukončí to. Ty vole!